Univerzita třetího věku je krásný projekt pro všechny seniory, co rozhodně neusnuli na Vavřínech a dále na sobě pracují. My jsme už chvíli v provozu, jsme Univerzita třetího věku a je to taková zvláštnost, protože na vesnici se to nepředpokládá, ale v každém případě u nás se to setkalo s velkým zájmem a fungujeme už od října každý měsíc. V Dobroslavicích se při této příležitosti schází několikrát do měsíce zhruba 20 studentů. Dneska je to přednáška meteorologie, minule to byly hvězdy a byly také přednášky třeba zdravotní nebo bude o právu. Zkrátka máme spoustu témat. Každé setkání je spojeno s různou zajímavou tématikou. Jedno z dubnových setkání bylo věnováno meteorologii. Přednáška bude spadat do tématu meteorologie, nějakého předpovídání počasí, možnosti pozorování a měření počasí. Ta přednáška je vlastně rozdělena na takové dvě základní části. Ta první část seznamuje vlastně posluchače s nějakými základními fyzikálními principy, které se uplatňují při tvorbě, řekněme, oblačnosti, srážek. A ta druhá část potom je věnována nějakým možnostem, hlavně teda modelové předpovědi počasí, jejich limitům a dává jistý návod, kde hledat, řekněme, věrohodné informace o předpovědi počasí. Lektory jsou navíc místní osobnosti, které se svými občany mají o co podělit. Musím moc poděkovat organizátorce paní magistře Kolkové, která s touto myšlenkou přišla a oslovila určitý počet lidí, takže daleko je větší základna, která by měla zájem o tyhle přednášky. A celá Univerzita třetího věku je o tom, že oslovujeme známé osobnosti z Dobroslavic, které nám tady přednáší a které vlastně udávají tón a úroveň této univerzity. Tento projekt lze jednoznačně označit jako velmi prospěšný a navíc inspirující pro další obce a města nejen na Hlučínsku. Z Dobroslavic Markéta Plačková. Probíhá zde většina meteorologických procesů a jevů, čili meteorologické jevy.